otázka se nabízí, kdy ta sestava, která nastoupila, kdy byla finální? Dobrý večer, děkujeme. Tak úplně finální ta verze, vlastně musím říct, že byla vlastně hodinu před zápasem, protože jsme vlastně čekali na Davida Hovorku, který si vlastně před dvěma dníma poranil vlastně ze stehní sval zadní a v podstatě až během rozcvičení vlastně byla ta úplně 100% jistota, že nastoupíme v tomhletom složení, protože ještě hrozilo, že vypadne vlastně David, což by znamenalo vlastně přesunutí Tomáše Holeše vlastně na stopera a vlastně hrál by Ibra od začátku. Jinak zbytek týhletý, vlastně ta sestava v tomhle složení, která vlastně vznikla vlastně hned po tom pozitivním výsledku vlastně těch hráčů včera, takže od včerejška akorát jsme tu definitivu jsme čekali ještě na Davida během rozcvičení, jestli, protože včera večer to vypadalo, že hrá nebude, dneska ráno byl ve Střešovicích vlastně na vyšetření, na sonografii a musím říct, že to odehrál takým sebe za předním, bohužel těch posledních 7 minut prostě už to nešlo, takže jsem rád, že to zvládnul aspoň 85 minut. Navzdory té na poslední chvíli poskládané sestavě, ten obrázek té hry byl od začátku jiný, než byl proti Leverkusenu. Byla to rychlejší kombinační hra, hodně po křídlech. Bylo v tom nějaké poučení třeba z toho vývoje toho zápasu s Leverkusenem? Tak já si to úplně nemyslím. Já si myslím, že ten výkon byl stejně dneska kvalitní jako s Leverkusenem, akorát, že myslím, že Leverkusen je jako nedoceněný mužstvo pro mě a když ho vidím v zápasech v Bundeslize, on jednoznačně dominuje. Bundesliga má jednoznačně vyšší tempo a intenzitu teď momentálně francouzská liga, když rychlí jsou obě dvě stejně, ale já si myslím, že Leverkusen byl prostě takový, ono to vycházelo z rozestavení, že vlastně se hrál s pěti obráncem a měli o jednoho hráče míňu prostřed, podobně jako Berševa. Dneska se nám to podařilo daleko líp. Samozřejmě zúročit, že ten výkon z naší strany byl lepší, ale já musím říct, že prostě Leverkusen je extra třída, i když v vozovkách možná lidi si řeknou Leverkusen, ale pro mě, já jsem to říkal před zápasem s Leverkusenem, pro mě je to tým, který je možná lepší než tým, ze kterým jsme hráli v Champions League a na mě udělali největší dojem možná za ty 3 roky s těma týmama, ze kterými jsme prostě hráli a takže je to i kvalitou toho samozřejmě soupeře, nebo oba ty týmy jsou kvalitní, ale myslím si, že prostě ten styl Nice nám seděl daleko víc než styl Leverkusenu, který krom toho, že je velice fotbalový, má skvělý hráče, tak hrál ve velké intenzitě a ve velkém tempu a velice dobře napadal, takže myslím si, že je to všechno dohromady, ale já znovu říkám, musím smeknout před těma hráčema, kteří dneska nastoupili, protože my jsme v úzovkách i trošku štěstí v neštěstí v tom, že nám nevypadly ty důležitý hráči, že ona ta sestava, i kdyby nás to nezasáhlo, by byla asi hodně podobná týhletý, vlastně maximálně s 2-3 změnama. Ale vlastně tu sestavu jsme hodně takhle plánovali, takže myslím si, že pak už to bylo jenom o tom, aby nám fakt týhle sestavu už nikdo nevypadl a že kluci dneska byli skvěle kondičně připravení a byli prostě kompaktní, že jsme do toho zápasu nemuseli vlastně sahat dřív. A nebo jsme nemuseli někoho pro nějaké vyčerpání vlastně střídat dřív, než jsme potřebovali a nakonec ty střídání vlastně byly plánované, to znamená útočníka podhrot a pak to vynucené třetí střídání, takže já si myslím, že je to všechno dohromady, ale samozřejmě ten výkon byl mnohem lepší než z Nice, ale já si myslím, že prostě s Leverkusenem to spousta lidí nedocenuje, protože prostě Leverkusen za mě se řadí mezi 3 nejlepší týmy, se kterými jsem se vůbec za 5 let v Evropě potkal. Vepředu nastoupil tentokrát Honza Kuchta, odměnil se za to 2 góly, prolomil tu svoji, dá se říct, střeleckou smůlu z ligy, tak jak hodnotíte jeho výkon dnešní? Tak samozřejmě hrál skvěle, předal 2 góly, měl tam ještě jednu další možnost a byl strašně nepříjemný. A hlavně on nám strašně pomohl ohledně udržení míčů vlastně a soubojem s těma francouzskýma hráčima. My jsme na něj trošku vsadili s ohledem na typologii tím, že ještě vypadl Dante a ty 3 stopeři byli hodně fotbaloví a velice rychlí a velice pohybliví. Na druhou stranu jsme si na těch záznamech všimli, že mají hodně problémy vlastně v osobních soubojích, pokud je tam útočník, který pracuje dobře tělem, tak jim to dělalo problémy. Plus samozřejmě ty variant bylo víc, byl tam ještě Petar Musa, byl tam samozřejmě Standa Tecel, ale musím říct, že do mě houčil vlastně 2 dny, že to Kuchtič už zvládne, že už je připravený a tam šlo jenom otázku té kondice, kterou on dohání. Jinak si myslím, že on je ideální na tyhle ty zápasy, protože je prostě otravný, je pracovitý. K tomu, když nevypadá, tak když má den, tak je i fotbalový. A dneska s klidem vyřešili i ty vlastně 2 situace, takže jsem rád, že dal ty góly. Myslím si, že vlastně i po dlouhé době nám dal útočník 2 góly. Nejenom ne takhle důležitém zápase, ale celkově, ale ještě já víc cením toho jeho výkonu v poli a tého pracovitosti než těch 2 gólů.
Když už jsme u těch útočníků, spolu s ním vepředu dneska Abdallah Sima, vlastně, který je s A týmem relativně krátce, taky vstřelil gól, tak jaký komentář k jeho výkonu? Tak Simič, jeden z těch hráčů, který vydělal na té situaci ohledně toho personálního obsazení, protože vlastně se tam dostal na poslední chvíli a jsme vlastně za začátku zvažovali dvě varianty. Jedna byla vlastně s Ibrou od začátku s Traorem a vlastně se Ševou na kraji a druhá byla vlastně se Simičem, pak jsme se rozhodli prostě pro Simiče, i když to byl pro ně trošku křest ohněm, ale my jsme věřili vlastně té jeho obrovské pohyblivosti, kterou on má, se na něm nejvíc cením. On mi jako z typologické stránky připomíná Cufa, on je prostě neunavitelný hráč, na kterým vlastně nevidíte známky únavy ani po náročných sprintech a pendluje nahoru dolů. Samozřejmě je to útočník, přišel jako útočník, ale takže trošku jsme měli obavy z té defenzivy, protože za nás vlastně byl Kamara vlastně nejnebezpečnější hráč směrem dopředu. A on vlastně hrál na něj, ale vlastně na tu jeho vlastně dynamiku a rychlost vedení míče jsme spolehali, že Simič vlastně jeho fyziologicky nebo typologicky dokáže vlastně ubránit nebo s ním vlastně vydrží běhat a zvládne s ním ty osobní souboje. Bylo to akorát o tom postavení a pomohl nám Ibra hodně na tribuně, který vlastně mu překládal ty pokyny vlastně do francouzštiny, protože s ním ta komunikace je trošku taková složitější, protože on mluví jako jenom francouzsky a učí se 2 měsíce anglicky, takže musím ještě pochválit Ibru, který s ním hodně pracoval před zápasem a vlastně nám pomáhal koučovat tady, protože to nebylo vůbec pro ně jednoduché zachytávat ty náběhy těch hráčů a myslím si, že první 20 byl hodně jako nervózní, hodně se hledal, trošku zazděl 2 situace ze strany, který naopak on je v tom velice silný, kdy to nevyřešil dobře 2x centrem, ale pak si myslím, že ten výkon gradoval, ten gol mu strašně pomohl. Myslím si, že tam přeskočil Eiffelovku v tom výskoku a v druhý půli mu to hrozně pomohlo, kdy nám strašně pomohl, kdy udržel míče a on je hrozně, hrozně inteligentní hráč a velice rychle se zlepšuje a dobře vnímá prostor a říkám, musíme v úzovkách být jako opatrný nebo opatrný, pracovat s ním jakoby postupně, ale pro mě to hráč, my jsme ho viděli poprvé, tak jsme z něj byli unešený jako a podle mě to je hráč, který bude mít obrovský parametry vlastně pro Slávy jakoby a potažmo pak pro velký fotbal a protože on k tomu svým umu a k té herní inteligenci je velice, velice pracovitý, takže naznačil ty svoje parametry, které má, bude s ním samozřejmě hodně práce, protože každý zápas, ani tenhle zápas mu hodně typologicky vyhovoval, že to bylo, že jsme hodně hráli do otevřený do breakových situací, ale potenciál vlastně na jeho věk má skvělý. Po tom nepovedeném vstupu v Berševě máte na kontě 6 bodů, tak jaká panuje spokojenost s tou první polovinou skupiny Evropské ligy? Tak samozřejmě asi před začátkem té skupiny bychom to 100% samozřejmě brali, byli bychom rádi 6 bodů z prvních 3 zápasů. Když máme ve skupině vlastně 2 týmy, které jsou v popředí, jak francouzský, tak německý ligy a samozřejmě prostě takový fotbal, jako samozřejmě my jsme v úzovkách ztratili s papírově nejslabším soupeřem, kde nás to do dneška mrzí, kde prostě nás stála body ta defenziva. Já si myslím znova, že ten výkon dopředu nebyl prostě špatný, ale stálo nás to v defenzivě prostě ty body. Na druhou stranu je otázka, kdyby jsme ten první zápas takhle neodehráli, jestli bychom se odehráli 2 takhle ty zápasy, já si myslím, že nám to hodně pomohlo ohledně toho, té pracovitosti a toho si uvědomit vlastně, jaký fotbal potřebujeme hrát a pomohlo nám to i k zapracování těch nových hráčů a ke všemu, takže samozřejmě teď zpětně to samozřejmě strašně litujeme, protože při tomhle vývoji bychom vlastně měli v tuhle chvíli 9 bodů, ale prostě říkám, takový fotbal, každý může dneska jako v této době na těch prázdných stadionech a na to může každý ztratit s každým a máme prostě v polovině tabulky vlastně, nebo po polovině skupiny máme 6 bodů, kdy jsme porazili 2 silné týmy, takže to je skvělý, myslím si, že i ty výkony trošku gradujou. Já si myslím, že v tu dobu, kdy jsme hráli v Berševě, jak jsme na tom byli absolutně nejhůř ohledně těch všech věcí, které se staly dohromady a vidím postupně ty kluci, proto mi to mrzelo, že vypadávali, protože vidím, že ten tým jde zpátky nahoru, máme čas prostě pracovat vždycky ten týden mezi těma zápasama. Spousta těch mladých hráčů se nám jakoby zlepšuje a jsou hodně draví a jsou hodně pracovitý, takže strašně si to ocením dneska ty kluci, jak to odehráli nejenom bojovnosti, ale fotbalovosti a hlavně si myslím, že dneska nás zase zdobila ta mentalita, kterou je Slávě zvyklá, kterou potřebujeme, kterou jsme viděli v těch minulých sezónách a to nám právě přináší ty hráči, jako je třeba Linži, jako je Kuchtič
a spol, takže já jsem hrozně moc spokojený. Samozřejmě nejenom s těma vítězstvíma, ale s tím projevem, který po těch mlejch trošku výkonech ohledně nasazení bojovnosti se nám teď momentálně asi překlopujou zase zpátky a teď mám zase strach, bude má být zase reprepauza, takže u nás je vždycky od reprepauzy do reprepauzy a vždycky, když končí reprepauza, tak ta forma graduje a po té reprepauze se zase si lížeme rány, takže uvidíme, jak to bude tentokrát.